Varování. Tento kanál může způsobit zvracení, průjem, zácpu nebo předčasnou menstruaci. Byli jste varováni. Čus, já jsem Deus a zdravím vás na mém kanále a tímto videem bych se vám chtěl já osobně sám představit. Co mě nejvíc vystihuje a co byste nejspíš ode mě mohli čekat. Tak slova, co mě nejvíc vystihují, je debil, píča, rage a určitě se ještě něco najde. A já nejspíš začnu toto video tady u Planetside Piač. To jste nečekali, vidíte? No taky ne. Taky popravdě to teď zatím jediná hra, co můžu opravdu jak točit. Jelikož Lížu Credence mi nějakého důvodu se nahrá. Co byla chvíli? No tak nic. Tak, spíš rovnou začne. No 100%, hurá, co jdeme do Indie. Šop. Chci najít Apachua. Dělej. Nefejkuj mě s tou 100. Načítej se. Nefejkuj. Dělej. Ty kokose jeden. 100%. Šop. No hurá, no. Dělej. My tady takhle brát mluvit, dělej. No dělej. A teď nejspíš půlka lidí to vyplo. Oh yeah. Oh yeah. Dělej. Ježišku. Na křížku. Hurá, deploy. A pro vás, kdo by nevěděl, co vás měl říct na začátku, co je Planetside, tak je to free-to-play FPS, multiplayer mega natrhávač panenských plan. Je to, jak to řekl, free-to-play. A jsou tam 3 frakce. Nový konglomerát, Terani a potom ty technologický šílenci. Já nevím, jak se jmenujou. Ani popravdě nevím. Je to jedno, protože mají OP zbraně. A hraje se tedy na... No, můžu ukázat. V panelu. Hraje se na těchto 4. Jo, to zale 4, kdo mi počítat 4 kontinentech. Plus tady tréninkový měsíček. Jak víte, my hrajeme za Blue, za šmouly. Jak vidíte tady tady. Čurák. Tedy bojujeme, je to všichni proti všem. Všechny 3 frakce jsou proti sobě, protože se nemáme nikdo rádi. Tyhle chtí znásilňovat, tyhle chtí rabovat a tyhle chtí znásilňovat počítače. Tak nějak. Prostě jdem vařit. Ještě na frakce. Skot je tohle. Infiltrator, lehký assault, to který nejvíc hraju. Combat. Vlastně medic, engineer, heavy a super ultra mega max natrhovač. S velkým dildem. OK. Oh yeah. OK, ještě máme deployed. Se nikde můžem. Zapař. Ty vole, to je komentář, ty vole. Ale byli jste varováni. Ha. Pak zrovna potřebují odbornou pomoc od lékaře. Už zase dáš načítání, už to tady dlouho nebylo, co? Ježíšku, jestli se ty diváku ještě na to díváš, tak jako... Potlesk. Se na mě kočka divně dívá. OK. Právě mi dali dveře. Packu. Au. A svidí mě v oko. Au. A sperma v oku. Dobrý. Ne, není dobrý. Dělej. Je. Aha. Opět. Team kill, píčo.
A tak skončila pohádka o hrdým konglomerátským vojáčkovi. Přežil všechno válku, všechny boje, urazili mu nohu, ale zabil ho vlastní voják. Jak se dívám, to umírá. Umřel. Umřít. Leď. Popsi, to je naše! Oho! Co to kurva má na té ruce? Míno, tady. To nejde. Já jsem píča! Ježiš. OK. Bé. Mrtvej. A tohle. Toto je. To bylo. Au. No, odkud? To je píča. No tohle. Co to je? Kuka. Tamhle. Oh my god. Tam levej, až to bolí. To je kunda, nehýbej se. Ale měř mi sem hlavou. Nehýbej se. Ježička. Jak mě viděl? Jak? Vysvětlí mi to někdo. Jak? Teď jaký predátor? To se musím napít. Chci podpis. Odhalení, je to predátor. Chci podpis na svůj prdelku. Predátora mám rád. Běž. Ne. Pakundy. Chlupatý. Tohle mi neříkejte, že od ní nešlo. Ode mě by se normálně ty vole mohli učit profesionální snajpři. A ne jedni. Ty, kteří se narodili a nenarodili. Radši. 100% úspěšnost. Pro nepřítele. Pičo! Kdo to byl? Řekněte, kdo to byl. Ne. Wow! Jak to, že to netrfilo? No, co to je za kyborka? To je jako Assassin skřížený s ledničkou. Který nám to někde zabírá. Tady nám to... Už to vidím, pičo. Lagy, tak lagy. Ne. Premium. Jdeme. A do píči. Dobrý, jak se to musel. Píčo. Co to je?
To vypadá jako sněžný pluh. Naše Sudetland nedáme. No piči. Jo, jo, jdu dolů. Chápu. To je své dny. Chápu to. To si to obejď. Ty vole, díra. Vzdávám to, já si jdu do Ameriky dát kafíčko. Jo, tady vyhráváme, tady se mi to bude líbit. Tu jsem svině. Tak bylo Amerika. S Bohem, krutý světe. Jo! Já to přežil. Já přežil vlastní sebevraždu. Zapte mě někdo. Jo, díky, zabil jsi mě, díky kamaráde, vypadáš sice jako uchylný pedofil, nekrofil a zoofil, ale to nevadí, máš pěknou čepičku. Já. Aha.